Město Žacléř má po posledním jednání zastupitelstva v letošním roce jasný plán investic. Rozpočet města na rok 2023 byl schválen jako schodkový. Příjmy budou ve výši 100 milionů 500 tisíc korun a výdaje na necelých 123 milionech. Ty hlavní projekty na příští rok jsou dokončení projektu vodovodu a kanalizace v Prkném dole. Letos bylo prostaveno asi 20 milionů, stejná částka by měla být prostavena ještě příští rok, mělo by to být dokončeno. S tím souvisí nový asfaltový povrch v ulici Střízlivák do Prkeného dolu, na který máme už rok dotaci od státu. Město také udělá nové parkování v Revoluční ulici. 4 staré stromy se pokácí a vysadí se nová zeleň. Chceme začít také pracovat na demoličním výměru kotelny v ulici Na Pilíři, který je ve špatném stavu, takže už s nějakým projektantem jednáme o tom, aby nám ho zpracoval. K nějaké demolici pravděpodobně dojde až v roce 2024. Plánujeme tam pravděpodobně výstavbu nových parkovacích míst s nějakou zelení, úpravou míst pro kontejnery. Dokončit by se měl také projekt nového parku naproti penzionu Oliver, který jsme už jakoby začali dělat, ale rád bych ho příštím roce dotáhl a také pravděpodobně v roce 2024 zrealizoval. Počítá se také se zateplením fasády na zdravotním středisku, kde se dokončuje nová střecha. Po novém roce se sem mají přestěhovat dva lékaři. Vytvoří se i nové zázemí pro pečovatelskou službu a stále pokračuje také hledání zubaře. Já jsem to asi nikde nezmiňoval, nebo pan starosta, ozvala se nám minulém roce zubařka z Pardubicka s tím, že ještě musí dodělat praxi, ale v příštím roce by teoreticky, pokud bude mít stále zájem, mohla nastoupit na podzim. A v plánu jsou i další drobnější investice v různých částech města.